Jsme u posledního čtvrtého dne IEM Cologne, ale komunita pořád probírá ten druhý. Co to znamená, když top 2 tým takhle odlítává na posledním místě? Není to ani náhoda, nebo to, že by neměli zrovna ten den. Zdá se mi, že se něco opravdu vážného děje vevnitř týmu a buď brzy uslyšíme novinky, nebo mají před sebou kus obrovské práce s psychologem a spousta dalších team buildingů. Jeden z nejdůležitějších turnajů celého roku a vypadáte proti Mongolcům na svém piku 13-4. Tato tragédie není jen smutné pnutí na turnaji, ale zničené o top 1 pro Dongka. Když se podíváme na statistiku Zajvu, tak vidíme pouze zelené čísla a Dong, který skvěle začal tento rok, se totálně zhroutil do úplné hruzy 0,82 na mistrovství světa a momentální 0,85 na Cologne. Spirit totiž udělali obrovskou chybu, když se rozhodli vynechat 3 tier 1 turné v tomto roce. Teď Zajva od top 1 hráče za celou dobu existování Counter-Strikeu odděluje jenom Ilja Monesi. Jasně, že on má mnohem menší rating než Zajvu, ale má taktéž odehráno skoro 2x tak více map. Něco mi říká, že konec roku ve světě Counter-Strikeu bude velmi zajímavý. Je tady ale ještě jedna osoba v našem příběhu. Ano, chudák Sasha Simple, ten na to totiž bude jen z dálky přihlížet ze své vily ve Španělsku a modlit se. My se ale dneska jdeme podívat na poslední hrací den a kdo si vezme své poslední stupenky do playoff IEM Cologne. Je to tady, všechno se rozhoduje v tomto jediném momentu, FaZe proti Liquid, dva giganti na scéně, ale dneska mezi sebou rozehraje jenom jedno místo v playoff. Kdo si z nich zajistí postup a kdo skončí těsně před branami? Pojďme se na to tady hezky pěkně podívat, na všechny zápasy, ale určitě zůstaňte až do konce, protože tento epický souboj vám nesmí uniknout. Jdeme se vrhnout na naše oblíbence z FaZe klanu, který budou hrát dneska zápasy naraz, aby postoupili na stage. Pro něm v zápase čekali Falcons, takhle na papíře pro někoho zase opět nic moc zápas, že jo? Ale já cítím nějaký ten potenciál od Falcons a jsem možná dost ten největší believer tohoto týmu snad. Tak uvidíme, jaký to tady nakonec bude. FaZe začínají krásně. Rain jak začal hru quadrakillem v prvním kole, tak je nadále pokračoval. No a kdo, tak Rain je tenhle ten turnaj fakt neskutečný beast. A jako fakt respekt pro tohle z toho hráče, protože ve svých 29 letech být takhle konzistentní je fakt doopravdy kvalitní známka hráče. Já si ale říkám, no dobrý, tak tady přes tohle to asi už nepojede vlak, přece jenom stav 8-0, Rain má kolik kilů, mezi tím co Dupri a Magisk, totální hrůza. Pak se ale vracím a vidím, že z 0-8 stavu se dostáváme do stavu 8-8. A co jsem vám říkal, chlapci, Fej si to měli včera pojistit výhru proti Vitality, v dolním bracketu to totiž bude totálně nehorázně složité a kdo ví, jestli vůbec postoupí dál. Protože pokud se tak nestane, tak tohle bude pro Fej tragédie a za pár dní uvidíme pravděpodobně nějaké ty změny v tomto týmu. Jak to tady ale někdy bývá, stačí jedno kolo, za které se může tým uchytit, díky kterému se může rozhodnout celý utkání. A tady tohle bude velmi složitá situace 1v1. At this point, it's not about regaining that glory, it's just about maintaining this lead and Madden goes early, but Brokey is low, he's wounded and he's up against the Sampaius that has recovered from that slow start. Moving on in, Sampaius one bullet would end this, but it's Brokey! FaZe se teda ale nakonec zachrání od neskutečného comebacku a i přesto, že jsme se podívali nakonec i do prodloužení, v tomto ale nakonec vypadalo totálně bez šance pro Falcons a vypadalo to, že všechno to úsilí, které Falcons dali do tohoto zápasu, se vlastně ani nevyplatilo. No a když nejste schopni porazit FaZe na svém vlastním piku. Bohužel na tom piku od FaZe nepůjde absolutně nic. FaZe odděluje poslední hra od postupu a Falcons tě jedou domů. FaZe se teda na konci srazí v zápase proti Liquid, potom ale až za chviličku. G2 se taktéž dostali do arény bez jakéhokoliv problému. Tady si jejich soupeři v Pain Gaming asi řekli, že pokud Runep vyhrajeme normální klasickou dobrou cestou, tak zkusíme starou dobrou techniku. Pokud si nevyhrál v zápase, zkus vyhrát na diskvalifikaci nepřítel. A tak G2 musí projít dopingovým testem na konci zápasu. Přeci jenom, když se nastříjete takhle neskutečné čísla, tak jako opravdu. That's kind of it. Knife? That's all they have. And now they're trying to knife them. Honestly, just embarrassing them now. It's 12-1. It is Tech Nines for Pain. Ne teda taktéž bez sebe menších problémů, nemluvě teda o té první mapě, kterou prohráli, poráží SO 2-1 a tím tak skipnuli i čtvrtfinále, díky čemu si je pak uvidíme v samotném semifinále. Pojďme ale teď trochu odbočit a povědět se o tom, jak jsem dostal strike od YouTube za videa, které tady teď tak nějak pro vás dělám. Dneska jsem si totiž tak nějak jakoby chilloval před zápasama, než začaly všechny, když mi najednou tak nějak napsal můj jeden takzvaný fanoušek. Nevím teda, jestli mám vůbec jako nějaký fanoušky, jestli tomu teda jde tak říct.
říkat, ale jakoby dejme to. No a napsal, že mi zmizely prostě z kanálu dvě poslední videa. Já se tak jako říkám WTF, jdu se podívat a jako doopravdy zmizely s tím, že jsem teda dostal strike od YouTube za copyright. Který teda, když dostanu třikrát na svůj kanál, tak mi kompletně smažou můj YouTubeový prostě účet, což teda jakoby docela vtipný, když pak vidíte všechny ty videa na YouTube od všech těch kanálů, který používají identický záběry ze všech těch her, na který jsme se tady všechny koukali. Mají na těch videích klidně 10x větší čísla a prostě si jen tak jakoby žijou svůj život. Mezi tím, co tady já Avko prostě dostanu takhle strike a užívej. Ano, a když jsem se pokoušel teda napsat e-mail, tak mi odepsali automatickou zprávou, kde mě upozornili, že mi už nebudou dál odpovídat na otázky s autorskými právy. Docela jakoby zábavička, nebudu vám jakoby lhát. Takže se musíme držet a budu rád, když mě doopravdy podpoříte lajkem, odběrem nebo vlastně čímkoliv. Pro dneska to bylo fakt docela demotivující, prostě na to jest to všechno koukat a jako fakt jsem jako přemýšlel, co budem dělat dál. Nějak jsem to ale snad vyřešil, ale pravděpodobně mi YouTube teda přestal doporučovat moje videa a dal mi takzvaný shadow ban. Takže mi neskutečně pomůžete tím, když mi napíšete nějaký ten komentář dole pod tohleto video. Nicméně pojďme teda vyhrát společně tuto bitvu proti YouTube a jdeme se konkurovat na ten nejzajímavější zápas tohoto dnešního večera. Poslední zápas dnešního dne není jen tak ledajaký. Dva roky dozadu přesně na stejném místě v přeplněné Lanxess aréně se tady odehrál to nejlepší finále, které tato arena mohla jenom spatřit. Všichni jste pravděpodobně viděli tento moment, Navi versus FaceClan, poslední mapa a stav 14-14. Kerrigan se rozhoduje zakolovat kolo, které pojmenovali Kanada. Talk about his impact. This will be some time to find out the rat in the hole. Do you consider that? He did look. Oh! And he slaps him down! Back of the skull! Now let's look at! Breaks Navi's backs! In the dying stages of regulation! As they're gone! 15! Twist, he just stands up! Twist vyhrál tímto jediným momentem celý turnaj pro FaceClan. Dneska po dvou letech je to ale úplně jiné a Twist se vrátil zpátky na rodnou domovinu do Ameriky, do týmu Liquid. A dneska na stejném turnaji bude hrát o poslední místo do stejné arény, jako to bylo kdysi. Tentokrát ale proti svému ex-týmu FaceClan. Tohle to bude do or die. Vním mapa tady nemohla začít divácky fakt jako lépe. Pick týmu Liquid a stav 6-6 hned po první polovině. Bylo ale jasné, že po předchozích zkušenostech, které tady prostě FaceClan za tu dobu pozbírali na Infernu na této mapě, dostali fakt jako nějaký ten reality check. Přeci jenom po první polovině Liquid nemohli absolutně nic dělat. A na mapě, kde vaše Vipo musí být přeci jenom aktivní a běhat po mapě, tak není úplně fajn vidět skóre 6-12 od hráče Ultimate. Liquid tady začali úplně nejlépe tento zápas a prohráli svůj pick proti Face a možná to je pravděpodobně už konec a postupka do arény pro tým FaceClan. Můžu vám ale říct, že dál to bude jen zajímavější. No a co si myslíte? I tady jsme měli velmi vyrovnaný stav, první polovina 6-6 a vypadá to, že scénář se opět opakuje. Tentokrát ale hlavní hvězda Liquidu měla přeci jenom konečně dobrou hru, 19-10 a pomalé rozebírání týmu FaceClan hezky po jednom. Byl tady ale taktéž někdo, který má přeci jenom dobrou hru, ano, David Frozen Černianský to tady snad nemohl zhnat ani snad lépe. V této 4v2 situaci. Continue to falter, Frozen though in the pocket, stops JKS, 24 seconds, sidelined again. Frozen holds with an incendiary in hand. That's gonna fluster the bomb plant if or when it does come through. No way, through. He picks that Are up. Are you kidding me, Frozen? He's able to just keep that pressure up and he What? Finishes it with the USP. Oh my god. Face byli prostě lepší v těchto momentech. To je to, co je vlastně dělalo lepším týmem v tomto utkání. This together in the end because Face were watching. První entry na outsideu, druhé entry od Reina a tohle už bude pravděpodobně GG pro Face. Si je totiž postupují do Lanxess arény. Happen. They simply can't best phase. The CT side, Brokey slides forward alongside his teammate, and as he falls, it sets up ops, but there is still a chance that Ultimate himself, my God. All about Rosenberg. A little bit of survival. Frozen Ten gets seconds. An angle down lower, and as his teammates look to get through, no. It's a deep position, not a JK. Come again. Who's been negligible no. At best. As of late, they do hang on. Oh, the fuck? The 3-on-5. That's a wake-up round for... No a co se tady jenom stalo? Všichni si myslí, že je to over, ale bohužel. Stačí udělat sebemenší chybičku a protivník má skrutě potrestat. Tato hra se zaslouží 100% prodloužení. Face byly zlomení, takový kousíček od té kouzelné arény. Liquid, ti na druhou stranu nemají takové tlaky jako Face. Ještě musí vyhrát přece jenom dvě mapy. Stačí si podívat na toto kolo, co tady tento mladý hráč Ultimate předváděl. Jak dlouho tady žil na outsideu, to je prostě neskutečný, že se ho Face vlastně jako bali takhle pomalu až píkovat. Stačí, aby tady piknul
hráš na silu a prostě je to, bohužel to se teda neděje. Nemluvím teda o dalším kole, kde ultimate je prostě totálně crazy. Já se teda omlouvám všem fanoušků Face Clanu, ale ultimate vás totálně zničil 23-14, to je fakt šílený. What do you know? As the game goes on, no way. Liquid get greater from the jaws of defeat. A 3v5 on that ramp. Team Liquid showed us in... Nás čeká ale třetí a rozhodující mapa. Chvíli to totiž vypadalo, že Faceny jsou nějaký svý. Je to jako kdybych vám teď na Vánoce dal například dárek, který jste si zasloužili za celý ten rok práce. A pak by vám to takhle těsně před rozbalením prostě vzal. Normálně asi tak nějak se cítili hráči Face, předpokládám. Start 2-0 a tohle je prostě show twistce, který se chce tady pomstit ještě za zápas v upper bracketu a chce dokázat všem, že oni jsou tady dneska silnější tým než jeho ex tým Face. Best in top middle. That's at least one casualty here, but oh my goodness! Oh my god, Twist! Just tippity taps his way through four like it's absolutely nothing. Faceu se teda nakonec nepodařilo absolutně nic udělat proti velmi agresivnímu Twistcovi. A když se zdálo, že ho už měli na holičkách, tak se tady zapíná JKS. It's actually JKS to come out! Oh, you put him in the opportune position! Unchecked by Kerrigan! Successful, and as JKS stands out in the open, looking for his fourth, he will stick the landing. Neuběhlo ani 20 minut od začátku třetí mapy, zatímco teda Liquid jsou jediné dvě kola od toho, aby zabouchy za sebou dveře do playoff Lanxess Arena. Brky tady vydal málem teda něco absolutně šíleného, stejně jako JKS na začátku, jenže mu nestačil absolutní kousíček a trochu štěstíčka. Kdo by to byl teda čekal, že se Face Clan takhle zlomí? Podívejte se na to sami, na jejich obličeje. Sami se tomu smějou, protože absolutně nechápou, co se tady zakradě. Tohle už Face nemají jak absolutně comebacknout. Naděje ale umírá poslední. Šilný, že i Face už to tady úplně vzdali a dělají se jenom prostě srandu z toho, že konečně vyhráli aspoň nějaký to kolo. Tohle je ale konec. Frozen totiž nevyhrává tuhle sakramensky těžkou situaci a Liquid tady má 9 kol na to, aby toto ukončili. Navíc s tímto nákupem, jaký tady má Face Clan, to půjde velmi snadno. Face se ale drží na vlásku, přece jenom sázka na jeden side, tím vyhrává nakonec toto kolo, nakonec ale i pátý. 6. a 7. Cítíte to? Liquid začínají být nervózní, trenér bere pauzu a snaží se tak nějak promluvit do duší kluku. Máme tady 21. kolo, Liquid tady mají nákup a zase jdou do Ačkového sajtu. Zase a zase. Face Clan tady ale chytili nějakou slinu, koukněte se, jak celý jejich tým hraje bezchybně a nepředvídatelně. A trenér bere další pauzu, nevím, co jim teda tady přesně řekl, ale asi jim to moc dobře nevysvětlil, když Twist tady zase opět koluje execute Ačkového sajtu. A zase. To je Robs a Rain, kteří zastavují tento takzvaný execute. Je ale vidět, že Liquid prohráli boj proti sami sobě. V posledním kole se nakonec teda odhodlali jít na ten Bčkový site a hlupák tedy vidí, že se prostě bojí víc spolu do siteu, kde čeká totiž jediný Kerrigan, který teda buďme k sobě upřímní, není zrovna ten nejlepší aimer na světě. Není tam nakonec ani ta utilita, není tam prostě nic. Face dokázali něco neskutečného, comeback ze stavu 11-1. Samozřejmě, že musí vyhrát první kolo prodloužení, Liquid ale byli zničený, prohráli zápasy sami proti sobě, jedno kolo se vám sice ustřílí takhle ultimate prodloužení, to bylo ale tak nějak všechno, co tady dokázali. Já prostě jako nemám slov. Face dostali do Lanxess Areny a Liquid jsou na dobro po dnešku poznamenáni. But always possible with FaZe, the windows of Cologne's cathedral. Said it in Zoom before the game, right? Our wins with the structure, it will win some bullshit way, right? I mean, it's so impressive. I mean, this is the calmest the TeamSpeak has been for the past 4 or 5 months. What the hell happened? That's what I'm asking right now. I don't know what the hell happened there. I mean, it was what, 11-1? Yeah, I mean, I think even though it was 11-1, I mean, we're just laughing, you know. I mean, what can you really do at that point, you know? I think we took it round by round, but I'm just proud, man, of the resilience we showed up, man. Pátek nám teda začíná playoff a taktéž je pokračování této série s IM Cologne. Pokud nás teda YouTube nestáhne pryč z této platformy, doufám, že se to teda nestane. Tak jo, doufám, že se ti video teda líbilo, určitě nezapomeňte teda dát lajkos, odběros, abys podpořil mě teďko můj kanál v této těžké situaci a uvidíme se u dalšího videa. How come he can only celebrate like that?